Řemeslo má zlaté dno, to stále platí. V Olomouckém kraji si to uvědomujeme a podporujeme učební i maturitní technicky zaměřené studijní obory. Na této práci mě baví soustružení, frézování, CNC obrábění. Programování na CNC mě baví. Složitě je na tom vlastně to programování, ty osy a ty souřadnice. Máme super mistry, takže se to dá pochopit. Napříč Olomouckým krajem máme velmi kvalitní střední školy, které jsou úzce propojeny s regionálními firmami. To, co se vlastně naučím vlastně i ve škole, tak vlastně využiju i v některých vlastně podmínkách i doma. Téměř 50 učebních a technicky zaměřených maturitních oborů podporujeme formou stipendií. Děda vlastně vyřezával už, když jsem byl malej, on nemá nic moc vystudovaného. Já jsem vlastně chtěl pokračovat v tom, co on dělal. Mě baví rukodělné práce, potom se mi líbí i restaurování, což je vlastně pokračování tohohle oboru. Nabídka polytechnických oborů je velmi pestrá a vy máte velkou šanci nalézt kvalitní budoucí pracovní uplatnění. Přestože to je maturitní obor, tak tady té praxe je opravdu hodně a myslím, že to právě dobře připraví na potom práci. Doma vlastně využiju pro svoje vlastní projekty, které si doma připravuju, ať už se to týká výroby čehokoliv, od prostě schodů nebo jenom nějaké projektování nějakých malých věcí. Stipendijní podpora v Olomouckém kraji funguje již 11 let. Mohu říct, že se osvědčila. V některých oborů jsme zabránili v poklesu zájmu u jejich studium, u jiných došlo dokonce i k navýšení, například u elektrikáře, obrabiče kovu či u instalatéra. Tohle je programování chytré domácnosti přes aplikaci Loxon. Kdyby náhodou nám chtěl třeba někdo ukrást auto, tak si zapneme alarm, otevře a spustí se alarm. Toto je pracoviště se svářením optického kabelu. V dnešní době je optika vlastně nejrychlejší přenos internetových dat. Momentálně tady programuju domovní zabezpečovací systémy a v budoucnu si myslím, že bych se tím mohl aj živit, protože mě to zatím baví. Kvalita středních škol v našem kraji se velmi výrazně zlepšuje. Máme obrovskou radost, že dnes již není dominantní teorie, ale vy máte příležitost zkusit reálnou praxi, ať už v dílnách nebo přímo ve firmách u vašich budoucích zaměstnavatelů. Učíme se programovat, jak vidíte tenhle ten výrobní pás, jede nám nějaké zboží, které potřebujeme hlídat, tady vidíme senzory. Pracujeme v programu, v kterém navrhujeme různé konstruktní části různých strojů. V současné době se tady zabýváme klikovou hřídelí do spalovacího motoru. Šla jsem na plasty skrz to, že plasty se dají recyklovat a můžeme z nich dále vyrábět nové věci. Rád bych potom pokračoval ve studiu na vysoké škole. Tenhle obrobek jsem vyrobil na soustruhu, dostal jsem zadané rozměry a teďka vlastně měřím, jak přesně to mám udělané, to znamená, že ve výsledku mám jedničku. Olomoucký kraj má řadu kvalitních, technicky zaměřených středních škol. Po jejich absolvování se nemusíte bát, že nenajdete práci. Tady právě opravujeme závadu potkaného motoru, kdy vlastně prasknul rozvodový řemen a následně došlo ke kolizi ventilů s pístem. Po technických oborech, ale i řemeslnících je obrovská poptávka a ty se tak nemusíš bát o svou budoucnost.